Krásný den, dnes budu odpovídat na otázku, která mi přišla od muže. Mám bojovat o ženu, která to vidí, že je to pro mě ztráta času? Zažil jsem s ní hodně a měli jsme krásné prožitky spolu. Poraďte mi. A já děkuji za tenhle dotaz. A odpovím, samozřejmě nevím, jak je to konkrétně v této dané situaci, ale odpovím na základě několika scénářů, které jsou možná ve hře. Žena může říkat, nechci s tebou být, končíme. A může to mít význam, že opravdu chce skončit. A může to mít význam, že chce, aby ten partner o ten vztah zabojoval. No a teď babo, raď, jak to poznat, co z toho je pravda? Jedním z klíčových prvků, na které bychom se tady mohli dívat, jsou emoce. A velmi často, když má žena ty takzvané negativní emoce, to znamená je vzteklá, je smutná, je frustrovaná, je v afektu, a tohle všechno často vypovídá ještě o citu. A takže když třeba žena říká, vypadni, už tě nikdy nechci vidět, tak ono to může znamenat, buď tady se mnou, obejmi mě a měj mě rád a bojuj o mě. Jo? Na druhou stranu je i možné, že žena říká to samé a říká to ve větším klidu a je možné, že to opravdu tak myslí. S tím, že ne vždy, když je žena v afektu, znamená, že ve vztahu chce pokračovat a ne vždy, když je v klidu, znamená, že pokračovat nechce. Ona může ty emoce mít i takzvaně potlačené. Může vypadat, že pro ní ten vztah skončil, že už jí na ničem nezáleží, ale je jenom jako taková ta ledová královna, která nedává své pocity najevo. Proto je důležité sledovat i takové jemnější projevy té ženy. Co chci, aby tady zaznělo určitě, že to, že žena říká, končíme, nechci tě vidět, už prostě chci být sama, nemusí nutně znamenat, že pro něj vztah skončil. Ale v určitých chvílích ano. A já bych doporučila o ten vztah zabojovat a vlastně, co to znamená zabojovat o vztah. Zjišťovat, co ta žena vlastně prožívá, co je to, co jí ve vztahu chybělo, co třeba bylo nevnímáno a přehlíženo, že ona něco říkala, něco potřebovala a nebylo to vyslyšeno, nebyly naplněny nějaké její potřeby. Takže je vždycky dobré se podívat, platí na obou stranách, když ten vztah končí nebo jeden z těch partnerů chce končit, tak co je vlastně to, co v tom vztahu nebylo vyživeno, co nebylo naplněno, co tam chybělo. A snažit se to dosytit. A já vím, že my jsme teďka v takovém období, kdy hodně vztahů je v převratu, protože žijeme poměrně intenzivní dobu i mnoha tlaků a převratů a i ve vztazích se to zrcadlí a i mnoho vztahů zažívá takové velmi výrazné kotrmelce, které buď to vedou k nějaké vztahové transformaci uvnitř toho vztahu, a nebo někdy můžou vést i k rozchodu. Moje doporučení většinou je, když je vztah nějakým způsobem narušený a bolavý, udělat v první řadě maximum pro záchranu toho vztahu. Podívat se, co tam chybělo, podívat se, co jsme přehlíželi. Velmi často zjistíme, že jsme jeden druhému nedávali pozornost, tak jak by ten partner potřeboval, že jsme se věnovali práci, povinnostem, dětem, a přestali jsme vytvářet společné hezké chvíle, přestali jsme komunikovat, přestali jsme naslouchat jeden druhému, přestali jsme se starat o to, aby mezi námi byly hezké okamžiky a přestali jsme naplňovat partnerovi nebo partnerčiny základní potřeby, které vedou k tomu, že on či ona se cítí milována či milovan. Možná jsme také zapomněli komunikovat naše vlastní potřeby a potlačovali jsme se, dávali jsme sami sebe stranou. A i tohle někdy pak vede k tomu, že si říkáme, tady už se nedá žít v tom vztahu, tohle musí končit,
A přitom jsme byli potichu a nedávali jsme najevo, co nás trápí a co potřebujeme. A to, že se to děje, ještě samo o sobě není konec světa, ale je důležité zjistit, aha, tak možná tady bylo potřeba udělat něco jinak a tak můžeme to udělat teď. A opravdu ve velkém množství situací lze i poměrně hodně rozvrácené vztahy zachránit, změnit směr. Jo? My, když mluvíme o rozvrácených vztazích, tak tam bývají ve hře emoce, jsou tam emoce bolesti, zklamání, ztráty důvěry, nepochopení, zlosti, smutku. A ty emoce je důležité vnímat, pročistit, nechat jít a znovu posilovat i to přátelství, lásku, naslouchání a současně i partnerskou intimitu. A tohle všechno, když se děje, tak velmi často najednou zažíváme, že i vztah, o kterém jsme si mysleli, že je mrtvý, najednou zjistíme, že vůbec mrtvý není. Že tam ta láska je, že tam je vášeň a že to je i velmi intenzivní a že jsme to jenom pohřbili pod tím, co všechno jsme se rozhodli nevnímat a potlačit v sobě. Takže já jsem mnohokrát byla svědkem totálního oživení vztahu, kde ti dva byli v takové velmi bojové situaci, rozvratu, a pomalu už téměř uvěřili tomu, že pro ně není jiná cesta než rozchod. A určitě doporučuji, pokud vám na vztazích záleží, na tom vztahu, který žijete s partnerem nebo s partnerkou, tak tomu dejte šanci. A většinou tahle šance, kterou nejraději doporučuji, je ve formě retreatu pro páry, což je víkendový kurz, kde zažijete velmi mnoho a velmi hluboce a skutečně vám to dá prostor pročistit i nějaké rány na duši, které mezi vámi možná v průběhu let vznikly a současně zjistit funkční pilíře pro komunikaci, pro projevování a přijímání emocí, protože ty jsou ve vztahu taky velmi důležité. A když je v sobě dusíme, tak tím dusíme i ten vztah, dusíme sexualitu. A v neposlední řadě jsou tam pilíře, které podpoří nejenom sexualitu jako takovou, ale intimitu a vášeň. A to i ve vztazích, kde už se ti dva mysleli, že je to v podstatě konečná. Takže tohle určitě stojí za vyzkoušení a na retreat pro páry nejlépe je přijet a prožít si to fyzicky na místě. Pokud byste z nějakého důvodu nemohli nebo nechtěli, tak máte i možnost sledovat retreat pro páry ze svého domova, protože některé ty kurzy také vysíláme. A nevysíláme účastníky z toho kurzu, vysíláme jenom mě a Richarda, se kterým ten kurz vedu, takže účastnické soukromí je naplno zachováno. A tady k tomu bych i řekla, že někteří se tak jako bojí na ten kurz jet a říkají si, no, to ale tam se jako bude někdo šťourat v našich problémech. Ne, to se absolutně neděje, vůbec ne. Vy nemusíte dát ze sebe ani chlup navenek, ale prožíváte si velmi mnoho v sobě a mezi sebou. A můžete v tom kurzu zůstat, jak říkám, i takový jako anonymní a nikdo vám vůbec nemusí vidět pod pokličku. A navíc my se nešťouráme v problémech. My se zaměřujeme na to, kam ve vztahu můžete spolu jít. A spolu s tím se čistí a odklízí a uvolňuje to, co vám možná dřív v blízkosti vadilo. Pak je ještě jedna forma, jak zlepšit vztah, a to je online kurz Tajemství šťastného vztahu. Ten má tu výhodu, že je přístupný kdykoliv, nemusíte čekat na nějaký konkrétní termín a vy si ho pak procházíte ve svém vlastním tempu a máte k němu přístup na dalších 5 let. Takže je to taková jiná forma vstřebávání informací a cvičení současně, protože to není jenom o informacích, ale i o tom, co můžete prožít spolu. To, co vám tady říkám, jsou kurzy, které opravdu změnily a zachránily už mnoho vztahů, mnoho manželství a tím pádem i mnoho rodin. A i kdyby to pro vás takzvaně neklaplo, tak se tam dozvíte tolik důležitých nějaký váš další vztah, takže to rozhodně stojí za to. A tím vás chci určitě podpořit, aby pokud ve vztazích zažíváte nějaké krušnější období, abyste se tím nenechali odradit
A i kdybyste nakonec zjistili, že ty vaše cesty, že bude lepší, když půjdete od sebe, tak je vždycky hezčí udělat ten rozchod takovým vědomějším způsobem a otevřenějším způsobem a pročistit ten vztah, i když se rozcházíme. Nejenom tak jako od toho odejít a zarbít zranění a zavření, ale vědět, že udělali jsme maximum, odkomunikovali jsme, co jsme mohli, zkusili jsme, co jsme mohli a prostě to nepomáhá, tak půjdeme od sebe a dovolíme si žít ten svůj život dál. Ale současně může se stát, že budete i velmi překvapení, co krásného v tom vztahu ještě spolu můžete zažívat. A pak jsou ty situace, kdy ten druhý partner nebo partnerka řeknou, no hele, ale mě už nic jako nezajímá, já už prostě nechci ten vztah zlepšovat, nechci na něčem pracovat, nechci s tebou dělat žádný cvičení a nezajímají mě žádné cesty na zlepšování vztahu, prostě končíme a nazdar. A tady pak vlastně jediný, co vám zbývá, že teda pracujete na té svojí straně. A většinou je k tomu velmi důležitý si uvědomit, OK, takže tady to se mi hroutí. O co dalšího v mém životě se můžu opřít? Co dalšího v mém životě mi dává smysl? Co mě baví? Co mě naplňuje? A opravdu je to takový hluboký, intenzivní pošťouchnutí k tomu, abyste nekompromisně hledali, pro co vám stojí za to žít. Jakkoliv velký nebo malinký ty věci se můžou zdát, tak je opravdu důležitý vyburcovat se k tomu, co mě baví, co mi dává smysl. A jo, oni to můžou být koníčky, oni to můžou být věci, které vás baví, jako může to být tak jednoduchý jako háčkování, kde prostě zapomenete na čas, nebo to, že si vybarvujete mandaly a přitom se tak nádherným způsobem zrelaxujete. A současně je možný, že budete potřebovat i něco víc, že budete potřebovat nějakou aktivitu, která vám v životě dává smysl. A ta je často spojená s tím, že něco užitečného a smysluplného děláte i pro další lidi, nejenom pro sebe. A to je někdy ten nejlepší lék na vlastní trápení. To, že víte, že ten váš život má smysl ještě pro někoho dalšího a že vy skrz svoji vlastní aktivitu můžete někomu pomoct. Ať je to jeden člověk nebo 100 000 lidí, tak každá ta pomoc má obrovský význam. A tak moc, moc doporučuju, pokud máte v životě nějaký období, kdy se trápíte, kdy vám přijdou věci zatěžko, kdy se vám blbě vstává, že se na nic už moc netěšíte, zkuste se dívat, kde a jak a komu byste mohli být prospěšní a užiteční. A když se budete dívat dost dlouho, tak určitě něco objevíte, protože kam jde naše pozornost, tam jde naše energie a tam se ty věci začínají objevovat a rostou. Takže můžete i vyslat takové přání, tak dobře, tak kde můžu být užitečný, kde můžu být užitečná, co můžu udělat smysluplného pro někoho. A buďte vnímaví a buďte pozorní, protože ty příležitosti se objevují. A často to, když vykonáte něco dobrého pro někoho dalšího, tak vám se to zúročí i v tom, že najednou i ve vašem životě je víc lehkosti, víc lásky, víc radosti, prostě víc smyslu a víc té životní energie. Tak i to může být takový lék na náročná období, ať už jsou náročná z důvodu nějakých vztahových převratů a nebo z jiných důvodů. A čím víc radosti a smyslu se naučíme ve svém životě vytvářet, tím lepší základ máme i pro naplněné vztahy. A já znovu opakuju, já říkám, čím víc radosti a smyslu se naučíme vytvářet, protože je to opravdu něco, co tvoříme díky naší pozornosti, díky našemu zaměření a díky naší aktivitě. A kdybyste v tomto ohledu chtěli podporu, tak já zanedlouho pořádám opět přepis limbického otisku, což je online mini workshop s vedenou meditací, která je velmi krásná, velmi hluboká, velmi transformativní. Je to doslova pohlazení na duši, probuzení duše, propojení se sebou, oživení lásky v sobě a uzdravování mnoha momentů v našem životě, které mohly být bolavé. Takže na to vás srdečně zvu.
Vše najdete na mém webu denisapalečková.cz, hledejte přepis limbického otisku a nenechte si tuhle příležitost ujít, protože je to něco, co vysíláme jenom jednou za čas v živém přenosu. Není k tomu záznam, takže si potřebujete dát termín do svého kalendáře.